K vytvoření snímku obrazovky můžete použít také vestavěný nástroj výstřižky, ten už je ve Windows od verze 7, anebo jeho modernější verzi výstřižek a skica. Dobré na tom je to, že nemusíte nic instalovat a už to máte přímo ve Windows. Takže spustíme výstřižky. A protože já to ukazuju teďka na Windows 10, tak přímo mě tady píše, že tento nástroj se přesunuje a je nahrazený nástrojem výstřižek a skica. Takže ho spustíme. A hned jak se ten nástroj spustí, tak se spustí takový podobný program, který trošku připomíná třeba malování. Ale práce s ním je velice jednoduchá. Stačí kliknout na nový výstřižek. A tady vpravo nebo nahoře vidíte možnost vytvořit třeba obdélníkový výstřižek nebo vybrat volný tvar. Případně můžete kliknout na konkrétní okno, což je velice praktické. A také můžete sejmout celou obrazovku. Tak já si vyberu třeba tady ten nástroj obdélníkový výstřižek a vyberu, že chci tuto část. A otevře se mi takový jednoduchý editor, kde můžu přidávat různé další anotace, třeba pomocí nějakého pera, něco nakreslit, tuška, to si vyzkoušíte sami. A docela praktické je taky možnost zvýraznit část. Samozřejmě můžete i zvolit barvu, kterou zvýrazňujete a velikost toho zvýrazňovače. Můžete také gumovat. Tady se to chová jako vektory, takže stačí kliknout na ten nakreslený objekt a celé to zmizí. U zvýrazňovače ne. Můžete použít pravítko, které spíše tam jako pomůcka k tomu, když třeba kreslíte čáru. No a snímek můžete také oříznout. Velice praktické. Snímek potom můžete uložit jako klasický soubor. Můžete ho rovnou nazdílet. A můžete ho samozřejmě také kopírovat do schránky a vložit ho třeba do Wordu, tak jak jste zvyklí.